ain't shit. Se potřebuji zase rozlítat, ty vole, na tom resu. Šišáci jsou vůdci. Ty vole. Ne? Slyšíš to? Tam nevím. Nevím. Ty píčo, jsi něče namazaný. Co tam vymýšlíš? Já jsem chtěl jít takhle tebe, ne? Je tak. Nazdar parci, ty vole. Ahoj. Stejný nápady. Nebudeme s Bike Brothers, kurva. Už nemám sílu.
Co je v tom mostě do píči úplně mrtvo? Nahned! Ty vole! To ty do píči! Do píči! Ty upad. Když už to dám, tak na... Ty píčo! Tak svěň, ale nedá mi radši, vole. Co? Ne asi. Čus, jedeme na Hněvín! Ty vole, piču, podívám. Ty vole, 8:49. Ty vole, ček. Ty vole. Ty píčo. Ty vole. Zatmění se. Jdu točit Insta stories. Ty vole, pane Nachmič! Co jsme vymyšleli za píčovinu? Náhrad hněvý nedeme a já mám ušlý kolo. Vyrvu dveře. A hlavně je... Jo, Kelly tam byl. A hlavně v píči je to, že... Jdeme ho navštívit, ale ono je 18:49 a mě blbne kolo, je zatmění slunce a já se bojím, že se rozbiju, ale tak to nevadí. Takže asi zdůř. Ale máme počkej. Ale dobré, že jdu po té silnici, kámo, a furt točím, takže. A máme počkej, ty vole. Tady počkej. Ty píčo.